Jedná se o relief s názvem Krásno od sochaře Jana Šturzy, který je v originálu na Mánesově mostu v Praze. Ten relief se odlejval teda ve Štukarterské dílně Národní galerie v 70. letech. Nejvážnější poškození byly tady na tom lemu dole, kde chyběla úplně asi 15-20 cm část. Oprava se realizovala ve spolupráci s externím restaurátorem, kolegou Martinem Širokým, a nejdříve se vlastně muselo dílo očistit. Podle zkoušek čištění sejmul nejdříve ten prach plus nějaké další nečistoty, které se objevily pod tím za ty leta té expozice nebo té deponace v depozitáři. Následně se svařila nová konstrukce na míru, ta se tam přidělala ze zadní části. Dílo se mohlo už vlastně na tu konstrukci postavit a začaly práce s doplněním toho lemu, takzvaně plastická retuš. Krásně si tam vyhrál vlastně i s tou strukturou, která přímo evokuje ten žulový opracovaný materiál toho originálu. Po té plastické retuši se přistoupilo barevné retuši, kde bylo třeba odstranit z povrchu nějaké vzlínající nečistoty, protože ta juta, která v tom je a jak dochází k zavlhčení toho díla, tak samozřejmě to různě pracuje, tím materiálem proniká k povrchu nečistota a ta byla třeba potom z toho sejmout. Celé dílo se potom konzervačně ošetřilo, sledek vidíte sami. Jsou tu nějaké jako drobné defekty na tom díle, které jsme vlastně neodstraňovali z důvodu toho, že nejsou druhotně přidělány, ale byly už vlastně na počátku, když se ta forma snímala. Jsou tam i drobné dírky a kaverny, které vznikly nedokonalým odlitím. Ani ty nebylo třeba zatmelovat, jsou dokladem té historie a dokladem toho odlévání. A v celku neruší, takže všechno jsme ctili a zachovali.